Tak jo, takže čau lidi, tady je Derosi a já vás zdravím u prvního dílu ze Shakes and Fidgetu. Dneska tohle video bude tak 3 minutové, protože budeme vlastně procházet podzemka. Takže první podzemí bude na světě 11 a půjdeme asi na vůdce pirátů. Tady to zkusíme. Nic, takže tam si šťárenku. Jinak už jsem to asi ve videu říkal, že budu točit ze Shakesu, akorát dneska už nemám na touhu ani houby, takže točíme jenom podzemka a podzemka asi budou často a i let's play budou často. Tak, dám se asi hned na hodinu a jdeme na další svět, tohle je svět 21 a my tu máme další podzemí. Takže mám ještě 81, zatím jako tady mám jenom level 17, zatím nemá žádné vysoké levely. To dáme do toho, teďka to dáme do kritiku a půjdeme na koho? Na smrtku. To je level kolik? 22. Jo, je to tam, ale Epic zase nepadl, no neva. Ale je to tam hezky. Konečně. Což je jenom 2. A jo, to je inteligence, aj. Ukaž to. Takže 2, 25. Tak to je rozhrávání. Kritik. No. Počkej, mě padly rukavice, tak co dělám zase? A já mám jenom všechno 9. Inteligence 10. No, tohle je za 12, no to už by šlo. Někdo tady dával nové to. Takže jo, tady jsme to zdolali, takže hezky. To nám vyšlo a jdeme na svět 10, americký. Tady mám ještě hospodu. Tak jo, doděláme. A všechno si hodíme na sebe. Tohle už můžu prodat. Rovnou. A teďka jsem to trošku laguje, ale to je jedno. Takže to vypijeme. Dáme si jim trošku. A ještě výdrž a jdeme na podzemko. Teď máme stivýho vampíra, to už bych mohl taky dát. No nevá. Škoda. A tady máme poslední. A tady máme ještě taky hospodu. Tohle je level 57. Tady mám na inteligenci 62, 90. Tak to už radši tohle, že jo. Dáme si na sílu. Jestli vylepšíme tohle. Stejně máme dost zlaťáků. No už je to tak 5 minutové to video, ale to nevadí, mě to vůbec nevadí teda. Aspoň bude nějaké video po té delší době. A Minecraft už prostě asi nebudu hrávat, takže ho nebudu ani natáčet. No takže bude asi už jenom Shakes. Asi z toho udělám pravidelnou sérii Shakesa. Teď si dám tohle, teď ještě tohle a jdeme do toho podzemka. Tady si dáme, teďka možná slyšíte nějakého blbečka. Tak, tohle bychom mohli už dát. Ne, nemohli. No nic, ještě se kouknu na S. Na S. Teďka nevím, co jsem to chtěl. Na S21. Jo. El Calichito a teď máme ještě taky hospodu. 2 houby. Tady jsem ten. Luk prostě a teď si dáme. Máme strašně málo obratnosti. Tak.
do cechu. Co je tady v cechu? Opustil cech. Čeká, než jsem připravený. Tak a jdeme. Tohle vlastně taky nedáme, takže to je úplně jedno. Teď čekám vlastně jenom na třetí podzemí, protože tohle je skoro až nereálné, ale zkusíme do něho dát všechny ty houby. Zkusíme a třeba padne. Tak to nevypadá, že by padl. To byla asi nějaká náhoda. Tak nic. Si to dám fosforu a asi si dám houby a budeme vlastně dodělávat na tím tak. Budeme si brát epiky, protože nemám ani jeden, už jsem je všechny vyprodal. No, už jsem je nepotřeboval, ty výdrž 149 inteligence, tohle zahodím. No, takže já se s vámi loučím a budu se těšit tu další videa ze Shixa a zatím čau.